Letošní červenec byl podle evropských vědců nejteplejším měsícem v historii měření a silně jsme to pocítili i my v Česku. Hladina spodních vod dál klesá. Zoologové hlásí vyhynulé druhy živočichů. Zemědělci drastický pokles úrody, hasiči zase rekordy v počtech výjezdů a stejně tak i záchranáři. Podle vědců se klima v České republice mění mnohem rychleji, než naznačovaly studie zpracované před 10 lety. Globální oteplování způsobené zvýšenou produkcí skleníkových plynů se projevuje nejen na teplotě oceánů nebo táním ledovců, ale i extrémními výkyvy počasí na pevnině. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Dejin. Pojďme ven. Pojďme ven. No. Když tady byli, hele, Oskare, tady, hele, jak je to, hele, ta rosa. No ten jelen na ty laně, dneska jim sklepem nějaký jabka, no točíš to. Nebo kurky, hele, rajský, krásný, červený, to si vemeš, dívej. No, jsou kurky, koukej si. Tak. Tady je až půjdeme na zpátek, teď je tam moc mokrá tráva, to bys měl boty moc mokrý, tak jdeme. Let už to bylo. 30 let. No. Jsme to koupili v roce 89. No tak to máš 31 let, už 32. No pořád, 30. No, každý rok. To je moje hobby. Teď ale zase doma nic neudělám. Já přijdu v 11 hodin, jdu v 7 a pak jsem mrtvej. Si musím lehnout po obědě. No tak pro radost druhým, abych jim mohl podarovat. Abych jim mohl dát zavařený houby, skleničky, abych jim mohl na Vánoce, aby měli ode mě dárek.
Z toho mám radost. Když můžu známým a příbuzným dát houbičky. Teprve mám, babička zarexovala, teprve máme 56 skleniček. To je bída letos. Vždycky jsme měli i 200. Tak. No tak není nějaký klima dobrý, já nevím, teplo je v noci, i pršelo, je mokro. Hodně jsou ty bedly, já to neberu. Lidi to jedí jak o život. Ty to dělají na kmíně a obalujou to jak řízky a prej to je delikatesa. A to musíme taky někdy vyzkoušet, no. Ty bedly, no. Tam nebylo nic. Až pak po cestě zpátky jsem našel pár hříbků hezkých. No a tady jsem našel letos nejvíc, tady. No tady nejvíc, tady. Ale nějak se to zase zarazilo. A včera jsem měl strach, protože tam vedle někde v chroští řval jelen, hele. Ale jak? A už bylo 8 hodin. 8 ráno. Hele, a ten řval jako blázen, hele. Tady jsem našel krásný hřiby. Předevčírem. Ono se to nějak zahrazilo, zastavilo. Já nevím. Je mokro, teplo v noci. Že by tady ani jeden nebyl, to není možný. Včera jsem našel 4 houby, no to rostlo třeba celý měsíc. Na houpačce. Jednou jo, rozumíš, ale pár. Pak zase nic, hele, včera nic. Jo, teď taky, hele, nic. A tady to je moje místo, oblíbený. Tady nacházím. Vždycky mám půl košíku. To zase furt ohnutej. Furt krájíš. Čistíš. To nemá cenu. Jdeme pryč. Tady není ani houba. Ani prd. Ani jeden. K narozeninám jsem dostal sekačku novou. Se startérem. Jenom otočím klíček. Už to jde. Nemusím tahat za špagát. Fakt, to je jako kdyby si máv kouzelným proutkem, hele. No, že tady nic není, tady vždycky byly hřiby, hele. To úplně se srdce smálo, hele. Já jsem zvědavý tam vzadu. No, tady je prd. Tady vždycky na tom kraji. Tady přece byly hřiby, hele. Krásný, zdravý, čerstvý. Narostlý přes noc, hele. No. No to je kůrové, všechno sežraný, hele, suchý.
Tady to káceli kosí bratři. Tady. V 67. roce jsem přišel z vojny. V 68. přišli naši osvoboditele, Sověti, okupace. No, pak jsem jezdil celý život. Pak i autobusem jsem jezdil do Maďarska, do Německa, do NDR, do Jugoslávie. Celý život jsem jezdil všechny auta. Pak jsem si vzal babičku. No babičku, to nebyla babička, byla Blanka, vaše babička. Na jednu stranu je to někdy smutná práce, protože člověk vidí, jak se lidé od přírody tak jako pořád vzdalují nebo ji berou nepřátelsky. A na druhou stranu je to taková naplňující činnost, protože tady to je prostě kousek země, kterou člověk vlastně pomalu odevzdává zpátky přírodním procesům. A nebudeme si nic nalhávat, je to celkem neobvyklý. Protože přesto, že už jsme dobili v podstatě celou planetu, tak se neradi vzdáváme kontroly. Máme pocit, že bychom prostě všechny procesy v přírodě řídit měli. No a to tady se na území Národního parku třeba moc nemá dít. Je to prostě pomalý odevzdání toho území zase do divokého stavu. Sušení, jo. Ten je zdravej. Oskar bezvá. To je zdravej. Žádný červy. Už má takovou vatovou tu nohu, víš? No jako, že už je, ta noha je měkká. Vidíš, jako vata. Vidíš, červy tam nejsou. Červy nejsou tam červy, ale je krásný nasušit. Nádhera. No, první úlovek, tak možná, že i tady ještě mohl být jeden nebo dva. Vidíš, my jsme šli takhle a on byl pod tím, viď, schovaný. No. První úlovek, osí. Jsem zvědavý, stejně něco bude, ale. Jo? To není, to je masák, Oskare, to je masák. A vypadá jak hřib. To je masák. Starý. Podívej, tady jaký hřiby jsem měl. Tady se ty hovada, Oskare. Podívej, hele, takovýhle hřiby, hele. OK, to byly hovada, viď? No, to jsem tady našel. Všechno starý. Tady nikdo nebyl, aspoň týden. No, tady to nemá cenu chodit dál. Jdeme na zpátek. Tady není nic.
To přestalo, normálně to přestalo. Hele, tady je hřib. Ojej, to můžu vyhodit. Jsi sežraný. OK. Uvidíme, jestli budeme mít tam trošku štěstí, no. Půjdem po té modrý tam dozadu. Já říkám, My tady mluvíme o věcech, na které nejsou lidé moc připraveni. Protože když bychom řekli úplně, pustíme prostě tomu úzdu, dopustíme úplně spontánní procesy, necháme, ať se tady zvěř množí do ohromných počtů, necháme zvěř, ať umírá na nemoce, nebo ať už prostě někde uhyne hlady nebo z jiného důvodu, tak bychom museli taky říct dobře, tak kde potom ten jelen padne, tam ho necháme ležet. A nejsem si úplně jistý, jestli společnost je připravená na to vidět tu smrt takhle na vlastní oči. Jestli prostě lidé jsou ochotní přijmout, že prostě je to součást toho procesu. Stejně to bude fungovat i s lidmi. Prostě ta populace roste a pak přijde nějaký moment, kdy už prostě není pro všechny dost. A jak tam chceš teda jet? já nevím. Jak jedna? Ne, to nevadí, nebo když pojedeš, když vůbec pojedeš, tak ješ dolů. Ješ tam Tomy. Mám peníze. Ty zaplatím, jo.
chobata. Hele, to má 30 kilo ta dýně. To má 30, jak ty máš taky krásný. Hele, podívej se. Ještě rostou. Hele, 30 kilo. No. To je hovado, viď? No. Ty tam máš pěkný, hele. Já mám takový menší, No, ale ale mám takový, no. tohle to, viď? Ona byla žlutá, teď začala No, ale takhle, to je červená, no, oranžová, do oranžová, ale hele, to je Halloween, viď? No. Pěkný. Bude Halloween, no, No, pěkný, to udělají ale- oči tam, ne? No, jasně, Blanka to vždycky vyhrabe. Já říkám bulisáka, že tomu dělám. Dáme tam víc. Já už jsem měl strach se koukat. Pilce. Lusika, Lusinka, teda šolčička mižu. Naše myška. Blanko je nějaký podivný, hele. Jak se to mzdrý. To jsme se neotrávili. Víte, já jsem takhle modrou hloubu jsem ještě neviděl. Tak ne. Úplně ty modráce, ne? Budeme se podívat, jak stavíš, jak pokračuješ. Já jsem šel ráno z hub. No, kolik jsi našel? No asi 4. Ty kecáš. No fakt málo, nic. Všichni nosí košaty. Já jsem, Ludvo, byl u Brodu. Poslouchej, já jsem byl u Brodu. Pak jsem šel ještě k Maríně a šel jsem v 7 ráno jsem šel a přišel jsem domů, bylo 10 hodin. A měl jsem 4 houby. Hele, a ty sajtně asi taky dáme dolů, ne, Tondo? Viď? Sajtny dáme dolů. Já to mám, jsem mi tam nechal kvůli tomu, že já mám traktor, víš, v tom servisu. Servisu trakturek, tam prdnou pínové zeme. Ale, Všechny vzpomínky jsou dávno zapomenutý u mě. hele, podívej se, jak Ludvovi uschnul, natoč to. Ten stříbrný smrk, podívej se, umřel. No, Hele, za 30 let, 30 No, let, 30. hele, Ludva ho zasadil, no před Je tady 30. Víc jak 30. Když ho zasadil, Když mi bylo 30. tobě, no a teď tak 40. Ludvovi je 70, Víc. no tak řekneme, tak je tady 43 let nebo 45, ale podívej, hele, jak ještě, je to měsíc, ještě to šlo a podívej, jak je, hele, jak to, jdi blíž, Oskare, podívej se, hele, tadyhle ta pravá strana, tam ještě trošičku, Vem kluky, radši ať jdi na houby. nejdu, No, mě bolej nohy, Ludvo, ale mě bolí celý člověk, to už se mi nechce dělat. prosím tě, Teď říkali, že v odpoledních hodinách má být mít oblečnosti, tak za deště bez obsluhy. Dobrý den, pane. Dobrý den, vy tady natáčíte nějaký film, jo? Dobrý den, pane. Dobrý den. Tak tohle to je jeden z mých nejlepších kamarádů. Jo. Pan Milan Čišník No, v luxusním hotelu Zámeček v Rynarticích. tak to má být. Tak to a dáme si 2 piva. To je můj kamarád a ten každý den sem chodí na slivovici a na pivo. Aby to babička věděla. Je kecko. Kdyby si potřeboval, tady jsou pomocníci, že bychom ty krovy dali nahoru jak dlouho tady budou? do neděle. Že by vlezli nahoru, na žebřík. Spadli dolů. Ale já jsem taky nespal z lešení, když jsme ho stavěli. Když tam nikam vysoko, no. Ne, ale hele, já se už taky třesu ve 2 metrech. Já ne. Hele, Metzel vylez na jeden příslík a sletěl dolů. No. Tak
je to. Že bychom ti to tam třeba pomohli, to tam dát a zavětruješ to a tak mi řekni, nebo my sem přijdem. Já nevím, já to musím mít ještě. Kolik máš, kolik jich potřebuješ? No tak to zbouch. No jak záleží na počasí, ne, boha je. Tamhle máš tu léru, vidím. A tady už máš... To je šablona. Já tomu říkám, no jako je to šablona. Léra byla něco jiného. Léra byla míra. No. Třeba když se stavělo trubkový lešení, tak se musel udělat léra, že jo? No, jo. Tak a kdybys potřeboval, tak nám řekni a my přijdeme a... No já to nevidím, že to s tím... A dáme, tak aspoň tam dáme 2, co budou hotový. No, a zavětruješ je a hotovo. No. 2 prkínka, stlučeš to takhle, ať by to nespadlo a Jo. tady to tam podáme. Ty mohl tady radit ze spoda. Jak to tak všechno znáš. Ale já to znám teoreticky. No, vidíš, ale taky něco, Ludvo, z praxe taky něco znám. Taky. Tak jsme rádi, jsme tě viděli. No já taky vás rád. Hele, a teďka jdeme ještě... Technikou a jde do televize Nova. Hele, představ si, včera už se šeřilo, nebo už bylo pomalu víc jak na. Tak tady troubili jeleni, jako jo. Jeden troubil tady u Oudy někde a tady troubili a tady troubili. A padla tma, furt troubili. A já říkám, tak já uzavřu chaloupku a kašlu na to. Člověče, než jsem se zbalil, a to tak už lilo. Tak už lilo. No. Ale jak? A že troubili jeleni, to se divím. Ty jsou pomatený normálně. Včera jsem jim sklepal nějaký jablíčka, dneska jim taky sklepu. No. Tam chodí s nima hezký jelen, mladý. Nebo ne, ale ty jsi chytřejší než já. Nejsem. Jeleni v době říje vůbec nežerou, ani nepijou. Ale přijď ke mně na privát v 9 hodin večer a budeme koukat z okna. A uvidíš ten jelen, jak se pase, jak žere jabka. No jo, ale to není jelen v říji ještě. Ten není, do 3 let není říje, viď? Ale to jsou takový ministranti, víš, se tomu říkávalo, ale to jsou takový podsmrdové. Má krásný už paroží, jako hezký. No. A tak si myslím, ten to tam ládoval. Ano, říkám ti to, když je jelen řínej, jeří a troubí a honí laně, tak nežere. A možná, že v této době už je. Ale on třeba, on kolik zhubne kilo? 1/3 váhy. Tak. To je, viď? No když nežereš, kdyby si nežral, taky nebudeš takhle vypasený. No. Ludvo, ahoj, měj se, čau, ahoj, čau. Tady v tom sehrál roli člověk, protože ty buky tady ty jsou vysazený. A tady jak je ta volná plocha, tak tam bylo hodně borovice vejmutovky. A ta vejmutovka, tu bylo potřeba vykácet jako nepůvodní druh, aby ten les získal trošku víc prostoru právě pro zmlazení. Protože borovice vejmutovka má takový nepříjemný projev. Ona je to severoamerická borovice, kterou jsem začal zavádět kníže Kinský, protože rostla rychle. A ona hodně rychle nebo hodně intenzivně schazuje jehličí, takže udělá i takovou tlustou vrstvu. A když ta tlustá vrstva potom je dostatečně mocná, tak ona neumožní žádným bylinám ani žádným stromkům dalším, aby rostly. Takže vzniká takový sterilní les, ve kterým rostou jenom ty vejmutovky. Takže to je jeden z problémů, se kterým se Národní park vypořádává, takže se ty borovice vytěžejí, jako tady. A v podstatě vejmutovka se může takhle vytrhnout a někam položit. Protože ta by neměla vyrůst.
Ale nakonec převážejí, nakonec jednou jelen nepřijde, zapomene to sníst a ono mu to ujede. Trošku se to snažíme chránit postřikem. Tady jsou všechny ty rostlinky postříkaný repelentem, aby jelenovi tolik nechutnal. Postoupil i tam, kam jsem si myslel, že už nepostoupí. 2018 bylo nejhorší, ale je vidět, že prostě ta populační hustota toho kůrovce, že pořád jeho ještě dost v těch porostech, protože už se pouští i do tenčích stromů, to za normálních okolností nedělá. Vodu. To vozí nějak pro ty krávy v létě, víš, tu vodu. No tak zatím prej je kompost a máme to nakládat, ten je uleželej jako od strany od lesa. Jo, ze zadu, tak to uvidíme. Já už si to tak nějak moc nepamatuju, ale když jsme tam byli loni, ne? Loni jsme tam byli, ale šli jsme z pravé strany, tak teď půjdeme z levý od lesa, tam je nahoře les, jako kousek je tam, ne? No, tak nějak, on říkal, já musím být v 7 už v lese, já tam nepřijdu, tak si tam naberte, kolik budete chtít. Já říkám, no a asi se otočíme, 2 fůry. On prodává v Dubí nějaký to sklo, tady ten karlovarský porcelán. To jsou dobytkové ty lidi. A tak tady mají tu slezinu, tak já jsem šel teda, že na něj nemám číslo, tak jsem šel za tím Tomášem, za tím Buriánkem, co to má, teď tu montánu. A on říká, počkej, jak se kroutil a on říkal, já se podívám. No prej, to je ten svátek nějak, viď? To je ten prodloužený víkend. No, který je svátek. A já říkám, no, je, no. A tak prej, jo, tak jsem mu právě volal. A on se tam jel podívat. Tomáš, ten Ber. A jako dobrý, no, takže. No. Doufám, že tam nikde to bude tvrdý, že tam nikde nezůstaneme. Uvidíme, tak odpřijíme vozejk a odjedeme sami. Tady doleva, viď? To je pěkný barák. Pěkný obr, no. To je jako hezká ta veranda. Tady má zámek, ale vedle ploty padly. To je platný, viď? No. Ale tamhle zámek, to znamená, že to někomu patří. No jo, asi jo. No. Tady má jako historiovou malou nějakou. Jsou pěkný. Máme malinký. Oni myslí, že jim něco vezem, víš, že už nemají radost. Kdyby to věděli, tak vám vezeme aspoň nějaký rolík. No. Vidíš to, takhle to. Koukaj. Co? Dlouhouka, no. Pamatuji, jsme tu byli minule, taky pršelo. Minule jsme tu byli, taky pršelo. No. Tomu tu asi zamotá. Děda, ten už se mnou zkusil, nebo já s ním. On furt potřebuje něco. Já třeba nepotřebuji tolik toho, ale on potřebuje víc, viď? Pojďte tady od lesa. Hele, tak nejdřív to dáme u tebe. To je jedno. Tobě, no pak to necháš u mě. A nechám u tebe vozejk, no. Nebo asi nepotřebuješ auto. No, ne, auto potřebuju. No tak necháme tam vozejk. No, ale musíš to ale potom taky během jednoho dne třeba složit, protože ty mi volali z Maufieldu, já tam mám opravou, víš. Hele, Tondo, já to složím dneska ještě. No, tak to je dobrý. Dneska to máš odpoledne. Ve 3 hodiny si můžeš, nebo... No, vím.
No to pojedou ty brambory, vole. To se z toho jeden opíchá. Šroubeč. My si jako lidi myslíme, že jsme moudrý. Jak do toho vstupujeme, jak se pořád snažíme to dění ovlivňovat, takže děláme dobro. Ale často je to tak, že jenom zdržíme nějaký přírodní proces. Oddalujeme ho a potom k němu stejně dojde. A ukáže se, že to bylo to nejlepší, co se mohlo stát. Možná, že už to ani nezačne rost. Nevím, no už. Bude pak, už v noci budou mrazíky přízemní v říjnu. Kolikrát v říjnu už padal ze 16. pamatuju října a pad sníh 20 cm. To bylo. No. Tady na té cestě taky to rostlo jako o život. Tady to bylo hub. No podle toho já nevím, no. Ty říkám, jak je to klíma, no. Jako, to se říká, to počasí, no. To podhoubí se vytvoří klouzek, nebo co to je? Ne, to je ta, no to oni berou. Tohle to jsou ty, oni to pečou na kmíně, na sádle. Ty holuběnky, to jsou ty holuběnky, jsou různé barvy. Růžový a modrý. Já to neberu. Tady vždycky byly hřiby, ale tady všude. To bylo nádhera úplně, to se ti úplně srdce se smálo. Tady v tom mechu, ale je fakt. Letos fakt letos je to bída, hele, to je špatný.